Nechte si příběhy tisíce a jedné noci vyprávět, jak chytré a krásné ženy umí mužům měnit svět. Zkuste s námi nasednout na zázračný koberec létací, nechat se unášet do zemí, kde kouzlo orientu se nestrácí. Zhluboka vdechněte tu vůni dýmek, koření a parfémů. Nahlédněte s námi do sídel šejků a jejich harémů. Úchvatné jsou kostýmy a půvab tančících žen. Každý muž zde v sále může být na chvíli sultánem. Šeherezáda už svíčky zhasíná. Pohádka tisíce a jedné noci začíná. Byl jednou jeden mladý muž, v kapse pár drobných a starý nůž. Vydal se do světa na zkušenou, možná se potká i s krásnou ženou. Došel do města Bagdádu, kde velký sultán měl nadvládu. Ten mocný vládce arabské říše vše skládal k nohám své dcerce Ajše. Ajša půvabná, jak kvítek jasmínu, každý den tančí pro svého otce ve stínu. V zahradách tajemných sultánova sídla, jak vzácný motýl, rozprostře svá křídla. Aladin je dívčinou krásou unešen. Nevěří svému zraku, jako by to byl sen. Lásky žár v jeho srdci vzplane a má jen jedno přání. Ajša se jeho ženou stane. Odvážně proto předstoupí před sultána o ruku Ajše žádá Bagdádu pána. Sarıl da kalbine, sonra beni sev dedi. Hepimiz yalnızız bu yolda, hayat denilen oyunda. Önce seni, sonra beni bul dedi. Co to po mně žádáš, hochu pošetilý? Opusť urychleně palác, je-li ti tvůj život milý.
Dcerka je slunce mého žití, co v sídle mém po celý den jasně svítí. Ruku její jen takový muž obdrží, co důvtip a chrabrost má a všechno pro ní vydrží. Jedině možná, pokud by tě dcera chtěla, jdi do světa a prokaž sílu svého těla. Jdi do světa a prokaž sílu svého ducha, vstříc pouštní bouři, co vlasy prudce cuchá. V krajině neznámé, území písečné zmije, vládkyně všech hadů žije. V příbytku svém vzácný poklad skrývá. Na kouzelnou lampu se každý den dívá. Když mi tu lampu v pořádku přineseš, možná si pak ruku Ajše dobudeš. Aladin ve spěchu rychle odchází. Sultána těžké myšlenky provází. V tom k němu vplují harémové tanečnice. Pokouší se rozjasnit jeho líce. Přetěžký úkol se po chlapci žádá, plány na cestu si v hlavě střádá. Jak má však najít to hadí doupě, když každý, koho se ptal, tváří se skoupě? Dovol mi, Ajšo, abych se ti dvořil. Takovou krásu jen zázrak snad stvořil. Ty něžné oči jsou kolébkou světla. Do vlasů půlnoc své hvězdy vpletla. Hasne však jejich duhová záře v královském jasu tvé spanilé tváře. Pro tebe, Ajšo, mé srdce plane. Odcházím, Ajšo, ať co se má stát, se stane.
jak krásná slova mi ten mládenec říká. A v jeho hrudi odvážné srdce tiká. Snad se z té cesty v pořádku vrátí. Okouzlili si mě, až dech se mi krátí. Aladin putuje po dlouhé týdny, vysílen hlady, vysílen žízní. Vyčerpán padá do pouště prachu a stíny smrti přijme beze strachu. V smrtelné křeči se Aladin kácí, v poslední vzpomínce se k Ajše vrací. Elle a pigardé tes trésors. Moi je vaux mieux que tout ça. Des barons sont des barons, même en or. أشلاء أحلامي على صدر الرجاء فإذا دامت رحى الأيام واشتد البلاء ثم ناديت وناديت وقد ذاب النداء وتهاوت أحرفي موتى على درب العناء. Víru se co si točí, vládkyně pouště přichází a její podmanivé oči. Já hajáti.